Zdarec. Máme tady rok 2025 a s ním přichází i letošní orientační jízda kolem komína. Letošní akce tak se bude konat mezi 11. a 13. červencem s tím, že máme tady lehkou směnu a to počet účastníků. Letos se bude moct účastnit maximálně 50 jezdců, s tím, že se budeme řídit pravidlem, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Takže kdo bude mít první vyřízenou kompletní registraci, ten má účast jistou. Dále, jak jsem říkal, 11. až 13. července. 11. se sejdeme na základně, která bude kousek od Pohořelic. Přesné informace o základně tak dostanete po registraci do e-mailu. Tam se sejdeme v pátek večer, dáme pivko, pokecáme, špekáček a tak dále, ale hlavně si řekneme co a jak. V sobotu ráno tak každý dostanete startovní QR kód, startovní checkpoint a vyrazíte na cestu. Celkově ta myšlenka té orientační jízdy je taková, že musíte naskenovat vždycky nějaký checkpoint, aby se vám zobrazil ten následující. Jo? Jinak se prostě nedostanete přes celou tu trasu. Celá ta trasa vede, jak je v názvu, napříč Jižní Moravou, takže všude možně po Jižní Moravě. Navštívíte krásná místa, ku příkladu tady zámek ve Valticích, ten byl jeden z checkpointů minulý ročník. Neříkám, že bude i letos, uvidíme. Takže navštívíte takové krásná místa, pojede se po krásných silnicích, když teda pojedete doporučenou trasou. Celkově ta trasa tak bude mít nějakých 250 až 300 km, uvidíme, jak to vyjde. Takže takhle projedete vlastně celou tu trasu, skenovat budete do telefonu, do vlastních profilů a tak dále, to si pak ještě dozvíte všechno na akci. Takže projedete celou trasu, v sobotu večer se vrátíte zpátky na základnu, zase bude tam nějaký program, budou tam soutěže, debaty a tak dále. A potom v rámci nedělního dopoledne se všichni rozjedeme zpátky domů. Takže pokud jsi ještě neposlal registraci, neváhej, čím dřív, tím líp a uvidíme se na akci. Zatím zdarec.